Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné, kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Je pravda vždycky jasně vidět? Třeba ten obrázek. Takhle vypadá jako nějaký dramatický pohled na moře. Jenže vezměte vázu, dejte ji na obrázek a ejhle. Jasná podoba vousatého muže. Shodou okolností je to tvář Julesa Verna, legendárního spisovatele fantastických příběhů, který tak dobře znal svět fantazie. Dnešní příběhy mohou být inspirovány skutečností, ale stejně tak mohou být výmyslem. Až se to budete snažit rozsoudit, dávejte dobrý pozor. Jako v tomto obrázku se v nich může skrývat pravda, nad kterou byste se měli opravdu pořádně zamyslet. Prodávají se v plastiku, kartonu, sáčcích i krabičkách a informují vás tečkami, řádkami, barvami i symboly. Domácí těhotenské testy jsou dnes k mání všude a dají se koupit spolu s pivem a bramborovými lupínky. Jejich spolehlivost je dnes prý větší než 99%, ale to 1% nechává prostor pochybám. Marise Bakerové je 18. Její tělo se v poslední době začalo nějak měnit. Ale jestli je těhotná nebo ne, to se ukáže až ve strašlivé zkoušce. Ranní nevolnost. Tohle je náš dům v Del Mar v Kalifornii. Až do toho děsivého léta v něm panoval mír a klid. Marisa, naše dcera, v červnu zrovna maturovala. Na podzim měla jít na vysokou, ale ještě předtím si chtěla užít prázdnin. S Glennem, mým manželem, jsme se začali obávat, že se možná dostala do pěkného maléru. Mariso, co je ti? Zase ten žaludek, co? Takhle zvrací už 3 týdny, co to může být? Glene, obavíme, co to je, jen si to nechceme přiznat. Marisa tráví hodně času s Jasonem, co asi tak může být ranní nevolnost. Budeme si s ním muset promluvit. Vím, že s námi nechce o ničem mluvit, ale o tomhle prostě bude muset. Glene, já to vyřídím, ty se moc vztekáš. Dobře, tak s ním promluv. Mariso? Jsi tam? Já nejsem těhotná. Proč mi nevěříte? Je ti po ránu špatně. Snažíme se s tatínkem přijít na to, co se děje. Jen se chci zeptat... Není na co. O nic nejde. Mám nějaký virus nebo co, ale už mi je líp. Určitě mě to zase přejde. Mariso, jenom chceme, abys věděla, že tu jsme. Kdyby jsi chtěla o čemkoliv promluvit... Není o čem mluvit, mami. Já nejsem těhotná. Jak dny ubíhaly, Marisa dostávala nezvyklé chutě a nic nemohlo utišit její obrovskou chuť k jídlu. V následujících týdnech měla stále větší potíže se svým oblečením. Marisa si vždycky hlídala postavu, ale teď se jí pas neustále zvětšoval. Co se to se mnou děje? Jiné vysvětlení neexistuje, Mariso. Určitě jsi těhotná. Tak přestaň už lhát a buď realistka. Udělali jste s Jasonem chybu. Vím, že to musí vypadat, ale to není možný. Nikdy jsem s Jasonem nespala, ani s nikým jiným. My ti chceme věřit, Mariso. Můžu si udělat těhotenský test. Aspoň se ukáže, že v tom nejsem. No, podle toho těhotná nejsi. Tak není?
Co je ti? Něco se hnulo. Něco tam rozhodně je. Co to podle vás je, pane doktore? Nechci vás děsit, ale vypadá to na velkou cystu. Jen má dost nezvyklý tvar, ještě jsem něco takového neviděl. Cysta? A co ten pohyb, co jsem cítila? Nejspíš nějaká svalová křeč nebo větry. To nebyla křeč. A ani větry. Mariso, testy vyšly negativně, nejsi těhotná. A co tedy s tou cystou, nebo co to je? Co dál? Doporučoval bych to co nejrychleji operativně odstranit. Mami? Není to nebezpečné? Marisa je silná a mladá. Ať jde o cokoliv, rychle se zotaví. Tak, můžeme začít? Dobře, skalpel. Vysušit, prosím. Dobře. Sledujte mě. Odsávat. Děkuji. Jde to skvěle. Potřebuji víc světla. V pořádku. Dejte mi svorky. A je to. Bezvadně. A teď se podíváme. Co pak to je? Dobře. Tak dál. Tady to je. Skalpel. No ale, to je divné, jako by se to hýbalo. Pane Bože. Doktore, co je to? Pane Bože. Je to malá chobotnička. Doktor přišel s jediným rozumným vysvětlením. Marisa to léto chodila často plavat do oceánu. Zřejmě spolkla oplodněné vajíčko chobotnice a její tělo pak posloužilo jako inkubátor. Dnes je naše dcera zase úplně zdravá, ale téhle noční můry se už nikdy nezbavíme. Příběh, který jste právě viděli, byl dlouho držen v tajnosti a lékaři ho dodnes popírají. Ale udělejme si v jedné věci jasno. Nikdo netvrdí, že Marisa porodila chobotnici. Jen to, že byla z jejího těla chirurgicky odstraněna. Bylo by to možné přes veškeré popírání zúčastněných? Může oplodněné vajíčko chobotnice, které se dostane do lidského zažívacího traktu, skutečně dál růst? Některé organismy mohou. Parazitické tasemnice dorůstají v lidském těle enormní velikosti. Považujete tento příběh o chobotnici, která žila v lidském těle, za pravdivý? Nebo vás jen taháme za nos? To se dozvíme na konci pořadu. Teď už nás ale čeká realitní agentka, která prodává prokletý dům. Všimli jste si, jaké hvězdy se staly z realitních agentů? Jejich jména i tváře vidíte na poutačích, lavičkách a ve všech nedělních novinách. Může se někdo divit, že se mnozí realitní agenti začali chovat jako opravdové hvězdy? Bev Conquinová je skutečným esem světa realit. Sledovat její uhlazený, okouzlující výstup je jako pozorovat artistu na laně. Ale v tomto případě Bev nepracuje bez sítě. Pracuje bez svědomí. Prokletý Hampton Manor. Ještě nikdy jsem nepotkal ženu, jako je Bev Conquinová.
A kéž bych ani nepotkal. Bev byla na východním pobřeží realitní agentkou číslo 1. Dokázala prodat cokoliv, kromě Hampton Manor. Tehdy jsem to nevěděl, ale tohle sídlo bylo prokleté. Všech 5 předchozích majitelů postihla strašlivá smůla. V době, kdy jsem hledal dům, byl Hampton Manor zase na prodej. S ženou jsme se právě přistěhovali z města. Bev jsme museli připadat jako předkrm na stříbrném podnose, jen nás pozřít. Když nám tohle krásné sídlo prodávala, ani slůvkem se nezmínila, že je prokleté. Chtěli jsme se s Martou odstěhovat z Manhattanu už dávno, ale nemohli jsme najít ten pravý dům. No, teď jste ho našli tady v Hampton Manor. Vybrala jste pro nás opravdový klenot, Bev. Pořád si říkám, že ten dům musí mít něco špatného, ale prohlídka dopadla na 1. Ovšem, že ano. Bev Conquinová prodává jen to nejlepší. Já vám tak závidím, kež bych si mohla dovolit podobný dům. Pozvete mě občas na šálek kávy, abych mohla tiše lkát? Domluveno, Bev. Blahopřeju. S Bohem, Done. S Bohem, Marto. Jeďte pěkně opatrně. Jo. Dokázala jsem to. Co je? Ty jsi vážně těm lidem neřekla o prokletí Hampton Manor? Ale dej s tím pokončeno. Žádné takové prokletí neexistuje. Ti majitelé měli prostě smůlu. To se stává, já za to nemůžu. Ale měla jsi jim to říct. V etickém kodexu realitních agentů není nic o tom, že by měl člověk vykládat nějaké pitomé pověry. Já bych jim to řekla. Takový je biznis. Uvidíš. Meklovi to tam budou milovat. Vsadím se, že mě doporučí spoustě klientů. Tak ti dělej. Neviděl jsem Bev skoro půl roku, ale mezi tím se toho opravdu hodně změnilo. Kdo mi to sedí u stolu? To je pan Mekl. Kdo? Jak jsi mu prodala Hampton Manor, pamatuješ? Ten bohatý makléř. Rozhodně vypadal líp. Tak jo. Pane Mekle, kde se tu berete? Nehledáte třeba letní sídlo, něco na pobřeží? Ale co se vám stalo? Od chvíle, kdy jsem koupil Hampton Manor, jde můj život od 10 k 5. Všechny akcie a obligace padly. Klienti mě opustili. Manželka odešla s jiným. A udělal jsem mi žaludeční vřet, který bolí. To je velmi smutné. Ale co chcete ode mne? Od sousedů jsem se nakonec dozvěděl o tom prokletí Hampton Manora. Ale no tak. Proč? Proč jste mi to neřekla, než jste mi ten dům prodala? To není moje povinnost. Upřímně řečeno, přece nemůžete svalovat svou smůlu na mě. Dům je dům. Žádné prokletí neexistuje. Chci ho okamžitě prodat. Pokud si přejete, abych vás zastupovala jako agent, to je jiná, ale jistě chápete, že najít kupce bude chvíli trvat. Je to velmi speciální dům. Ne! Musíte to udělat hned, okamžitě. Pane bože, to nemyslíte vážně. Dneska kupce nenajdu. Jestli budu mít ten dům jen o chvíli déle, vím, že umřu. Tedy, pokud byste ho prodal za 300 000, ráda ho od vás odkoupím ještě dnes. Ale to není ani polovina toho, co jsem za něj dal. Já vím. Dobře. Dobře. Tak platí. Donne, snad vám udělám radost, když vám aspoň ušetřím spoustu času s sepsáním smlouvy. Můžeme ji uzavřít hned tady.
Sepsal jsem smlouvu, ve které se majitelem Hampton Manor stávala Bev Conquinová. Ochotně ho ode mě koupila. Jenže ona na to prokletí nevěřila. V životě jsem ji už neviděl, ale její asistentka Gina, která v to prokletí věřila, mi prozradila, jak to bylo dál. Tohle je úžasné místo. Možná si ho nechám pro sebe. Jenom tak koupelna stojí za tu hypotéku. Kéž bych ještě chodila s Regim, je tu tak krásná velká vana. Bev, není ti ubohého pana Mekla trochu líto? A proč? Je to prostě cvok. Ten dům je skvělý. Ty se nebojíš? Vždyť ti to říkám, všechno je skvělé. Opravdu? Jistě. Vůbec nic se neděje. To je bezva. Tak už toho ne. Žádné prokletí neexistuje. No, snad máš pravdu, Bev. Ale já mám pořád takový divný pocit, že se ti něco špatného přihodí. Já vím, že na to nevěříš, ale co když na tom přece jen něco je? Bev? Jsi v pořádku? Bev? Bev? Byl Hampton Manor opravdu prokletý, nebo měla Bev Conquinová prostě smůlu? Ale proč stíhalo neštěstí všechny předchozí majitele? Nebo to byli prostě smolaři? Ještě malá poznámka. My jsme ale jméno sídla a místo, kde se nachází, změnili. Hele, dům, který nás inspiroval, má podobné prokletí. Před 20 lety ho koupil bohatý pár. Tenkrát se tomu prokletí smáli. A proč ne? Vlastnili hotely, mrakodrapy a společnosti po celém světě. Nedlouho poté, co se přestěhovali, začalo jejich impérium upadat. Až zaniklo. Jmenovali se Harry a Leona Helmsleyovi. Na konci pořadu vám prozradíme, jak to bylo doopravdy. Ale teď už se vydáme do muzea voskových figurín. Nejhrůznější nástroj sloužící k vykonání hrdelního trestu je gilotýna. Odsouzený si musí položit hlavu sem, na místo, kterému se říká špalek, a kat pak uvolní čepel nabroušenou tak, že by rozpůlila i lidský vlas. Je to důmyslné zařízení. Smrt je velice rychlá. Gilotýna už není nějaký čas v módě. Ale její legenda je stále s námi. Pierre Saint-Jacques studuje historii. To jako tvůrce voskových figurin musí. Připravuje teď scénu popravy francouzské královny Marie Antoinety. A modlí se, aby se historie neopakovala. Voskový kat. Lafontovo muzeum voskových figurin je znalci považováno za jedno z nejlepších na světě. Ať už zde zobrazují filmové scény nebo slavné okamžiky dějin, dělají to s obrovským smyslem pro detail a vše je naprosto přesné. Tvůrčí silou skrytou za úspěchem Lafontova muzea voskových figurin je sochař Pierre Saint-Jacques. Je to nejen geniální výtvarník, ale také absolutní perfekcionista. Svou prací je natolik posedlý, že jediný, kdo je ochoten snášet jeho nároky, je jeho věrný bratr André. Společně připravili nejnovější mistrovské dílo Pierrovy úspěšné kariéry – popravu Marie Antoinety. Pierre! Co? Konečně je tady. Tohle je přesný duplikát čepele, která chudince Marie Antoinetě usekla hlavičku. Publiku je stejně úplně jedno, jestli je to přesný nebo ne. Mně na tom záleží a to je hlavní. André byl na Pierrovy výbuchy už zvyklý. Bral je jako nutný ventil uměleckého temperamentu. Navíc to byl Pierre, kdo měl talent a tak jeho chování radši toleroval. André? André!
Proč si dal Kata na místo tak brzo? Já ho tam ještě nechci! Já to nebyl. Pokud vím, tak byl tamhle. Ale někdo ho tam přesunul. Kdybych ho přesunul, musely by tam být moje stopy. Co pak nevidíš? Povrch je naprosto hladký. Teď se s tím nemůžu zatěžovat. Napadlo tě někdy, že budeš nesmrtelná, Marie? Vypadalo to takhle? Cítila ses podobně? Jak přesně se mi to všechno povedlo? Co ti probíhalo hlavou v ty poslední okamžiky? Pierre, jsi v pořádku? Snad jo. Stalo se to tak rychle. Hele. Někdo si z nás střílí. Možná je pořád ještě v muzeu. Bratři prohledali celou budovu, ale nikoho nenašli. Dveře byly zavřené zevnitř, takže nikdo nemohl odejít. Oba se shodli, že to musela být nějaká divná náhoda a pokračovali v práci. Snažili se zapomenout na svůj strach, že by Kata mohl ovládat nějaký zlý duch. Velkolepé zahájení. Jo? Blahopřeju, brácho. Díky. Všechno je tak, jak jsem si to vysnil. Slyšel jsi poznámky o tom, jak jsou ty postavy realistické? Obzvlášť Marie Antoinette. Ano, Pierre, slyšel jsem to. Teď možná pochopíš, proč si tak potrpím na dokonalou napodobeninu. Já to chápu. Umíš si představit, jaká to musí být hrůza, když ti takhle useknou hlavu? Připadá mi to dost dobrý. Zajímalo by mě, co dělali s hlavama. To je odporné. Víš, co by byla bomba? Co? Fotka, kde bys měla hlavu na tom špalku. Zbláznil ses. No tak, mám ve foťáku ještě 2 fotky. Vždyť to není skutečný. Je to jen vosk? Ale proč já? Proč to neuděláš sám? Protože to musí být ženská. Vždyť je to scéna popravy Marie Antoinety. Bude to pohoda. Tak jo, ale dej mi vědět, kdyby někdo šel. Dobře, dobře. Klekni si a dej tam hlavu, do toho otvoru. To je divný pocit, tak už to vyfoť. Počkej. Nevejde se mi to do záběru. Dělej, prostě to vyfoť. Dobře, ale musíš se přitom tvářit vyděšeně. Proboha, dělej. Chrissy! Chrissy! Co se stalo? Jste v pořádku? Bál jsem se, že by mohlo dojít k další nehodě, tak jsem tu šepel nahradil kopií ze dřeva. Díky, André. Asi bychom měli nahradit i Kata. Stal se tenhle příběh? A nebo snad byli oba bratři tak přepracovaní, že viděli jenom nějaké přeludy? Jenže proč tam nebyly žádné stopy ukazující, že se Kat pohnul? Měl to snad na svědomí nějaký šílený padouch? Nebo neexistuje v reálném světě vysvětlení? Obstojí příběh o voskové figuríně v závěrečné zkoušce pravdy? A nebo se nakonec prostě jen tak rozteče? To se dozvíme na konci pořadu. Ale teď už nás čeká nemocnice a krvavá noční můra. Vážně nemocných lidí znamenají tyhle sáčky život.
Neustávající odkapávání životadárných tekutin představuje pro pacienty v kritickém stavu tep života. Ale bez této výživy tep ustává. Sestra Buckbinderová měla pacienty, kteří potřebovali umělou výživu. Teď ale přivezli nového pacienta, jehož potřeby brzy začaly přesahovat normální meze. Krevní banka. Posledních 5 let pracuji v okresní nemocnici svatého Františka a sloužím od půlnoci do 7 do rána. Viděla jsem hodně zvláštních případů, ale jedné noci se stalo něco opravdu divného. Toho nového pacienta nikdo neznal. Trpěl podvýživou a akutní anémií. Byl na tom tak špatně, že jsem nevěřila, že přežije. Nepřijímal pevnou stravu a při životě ho držela jen glukóza a transfuze krevní plazmy. Ale teď, o 24 hodin později, byl jeho stav znatelně lepší. Zdálo se, že se z toho dostane. Když budete jíst, určitě se uzdravíte mnohem rychleji. Nemáte hlad? Kdybyste něco potřeboval, stačí zazvonit sem tu do 7. Když jsem další noc procházela kolem pokoje 621, měla jsem pocit, že slyším hlasy. Byly 2 hodiny v noci, dávno po návštěvních hodinách. Kdo jste? A co tady vlastně děláte, pane? My jsme Kaneovi. Přišli jsme za Erikem. Erikem? Jmenuje se Eric Creighton. Občas nám opravil něco na domě. Když se minulý týden neobjevil, dostali jsme strach. Tak jsme šli na policii a ti nás poslali sem. Odejděte, prosím. Chci strávit chvilku se svými přáteli. O samotě. Je dávno po návštěvních hodinách. Nezlobte se, oni si to neuvědomili. Prosím, nechte nás chvilku. O samotě. Tak dobře. Je to proti pravidlům, ale pro jednou budiš. Děkuji vám, drahá. Takže teď už jsem věděla, že se jmenuje Eric Creighton. Ale co se doopravdy dělo na pokoji 621? Připadalo mi to jako něco víc, než je návštěva starých přátel. A co dělal ten divný stařík v koupelně? Halo, pane? Moment. Můžete chvilku počkat? Byla jsem rozhodnutá, že tomu přijdu na kloub. Měla jsem plné právo zkontrolovat koupelnu. Teď byla ta správná chvíle. Zdálo se, že pacient tvrdě spí. Tenhle pacient mě vážně děsil. Co tady chcete? Nechtěla jsem vás rušit, jenom jsem šla pro špinavé prádlo. To už dávno odnesli. A teď, prosím, opusťte můj pokoj. Další noc jsem přišla dřív. Musela jsem na toho Creightona pořád myslet. Kdo to je? Nebo spíš, co je zač? Ahoj, Gwen. Slyšela jsi to? Včera někdo ukradl z krevní banky 200 sáčků plazmy. Cože? Divný, co? Jo, vážně divný. Čaku, prosím tě,
Vem 621 na rentgen a nech ho tam chvíli. A proč? Udělej to pro mě, pak ti to řeknu. Tak jo. Jeden snímeček. Nebojte se, vůbec to nebolí. Pane Bože. Co to udělali? Říkal jsem, abyste sem nelezla! Pane Bože, co jste mu udělal? Nechte mě být, nechte mě být! Vedení nemocnice můj příběh ututlalo. Nechtěli, aby bylo jejich zařízení spojováno s upíry. A pak mi to došlo. Erik možná nebyl upír. Třeba chtěl jen krást krev a ilegálně ji prodávat. Věděl, že když bude předstírat, že je upír, nikdo to nebude hlásit. Pravdu se asi nikdy nedozví. Co se tam vlastně stalo? Musel pacient z pokoje 621 schánět lidskou krev, aby přežil? O upírech se mluví už celá staletí a u některých kmenů existují obřady, při kterých se lidská krev pije. Třeba je ale vysvětlení prozaičtější. Možná byl Erik a jeho kumpáni chytří zloději, kteří se vydávali za upíry, aby jejich činnost nikdo nehlásil. Ale jak to, že Erik přežil pád z 6. patra a nikdy ho nenašli? Myslíte, že takový příběh se opravdu stal? A nebo jsme si ho vycucali z prstu? To vám jako vždy prozradíme na konci pořadu. Ale teď už nás čeká smrtící hra s náhodou. V době jejich největší slávy byly hry o ceny pro pouťové vyvolávače velice výnosné. Zatímco na mnoha poutích se hrálo čestně, jinde si upravovali šance ve svůj prospěch. Tak například hroty šipek byly záměrně tupé a balónky málo nafouknuté, aby tak snadno nepraskly. Tyhle láhve vypadají jako lákavý cíl. Stačí srazit 3. Vypadá to snadně, dokud nezjistíte, že mají na dně závaží. Velký Ralph Brisky šidil se svou atrakcí na poutích už 20 let. Pocházel z dlouhé řady podvodníků a byl ve svém oboru dobrý. Jenže jak měl zjistit, někdy se štěstí obrátí zády a je konec. Kroužky. Kočovná pouť velkého Ralfa vypadala jako místo zasvěcené zábavě, ale měla pěkně prohnilé základy. Velký Ralf, bývalý trestanec, který spáchal všechno od krádeže až po vraždu, se skrýval před zákonem. A zatímco plánoval další zločin, cestoval z poutí a podváděl malé děti. Skoro. Jseš dobrá, holčičko. Málem jsem přišel o jednoho ze svých plyšáků. Další dolar, další kroužek, další šance. Co ty na to? Velký Ralf věděl, že jsou kroužky skoro stejně velké jako plechovky, takže je téměř nemožné se trefit. To je pech. Máš ještě penízky? Tak vypadni, zabíráš místo. Jen pojďte blíž. Za pouhý dolar můžete vyhrát krásného plyšáka. Počkejte tady. Jen pojďte blíž. Co říkáte, tatíku? Pojďte a zkuste štěstí.
Během následujících chvil mělo štěstí velkého Ralfa opustit a celá jeho budoucnost se změnit. Jak jste to dokázal, tatíku? Asi mám štěstí. To teda jo. A velký štěstí. Kterého chceš? Zajíčka. Dejte mi zajíčka. Vy jste to asi někdy hrál? Jste mi nějak povědomý. Ne, ještě nikdy. Děkuju, pane. Stařík se rozhodl, že získá cenu pro všechny děti, které Ralf podvedl. To se vám už nikdy nepovede, dědo. Jenže Ralf se mýlil. Staříkovi se to dařilo celý den, znovu a znovu a znovu. Ty velké. Něco takového se Ralfovi ještě nikdy nestalo. Ten podvodník všech podvodníků začínal mít pocit, jako by někdo podváděl jeho, jenže to nemohl nijak zastavit. Velkého Ralfa pěkně obral dohola stařík, který uměl fantasticky házet kroužky. A celou tu dobu, co ten starý muž vyhrával cenu za cenou, se snažil Ralf uhodnout, co zatím vězí. Kdo je ten člověk? Je to někdo z jeho minulosti? Takže končíme. Zavíráme, musíme opravovat. Co to sakra hrajete za hru, dědo? Přece kroužky. Obral si mě, ty starý lometáku, nevím, jak si to udělal, ale teď mi za ty pitomý pryšáky zaplatíš. To ne, ty věci jsem vyhrál po právu. Nic vám nedlužím. Chci jen, co mi patří. Dostaneš, co ti patří, bez obav. Co seš zač, dětku? Jen starý neškodný člověk. Ale ty jsi podvodník. Celá léta ty děti okrádáš. Vypadni odsud. A jestli tě tu ještě uvidím, zmlátím tě, že jsi to ještě nezažil. Ne. Velký Ralfe, zapomněl jsi tu kroužek. Hele. Hledala jsem tě, Ralfe, kde jsi byl? Byl jsem něco vyřídit, co je. Vevnitř vykolejilo autíčko. Všechno jde dneska šejtrem. Sakra, jeden starý blbej. To je fakt skvělý. To ani někam ty hnusnej šmejde. Jau, moje noha! Hej, Ralfe, děje se něco? Co se to děje? Přestaňte blbnout s těma zvukama!
Co to je? To není možné. To není možný. Jakeu, Bobby, potřebuju pomoc! Pohyb! Já se z toho smíchu zblázním. Nejde to nijak vypnout. Pane Bože. Starý muž se nakonec smál naposledy a velký Ralf visel mrtvý na kroužku na házení. Kdo byl ten záhadný starý muž? Nějaký duch seslaný, aby velkému Ralfovi oplatil všechny špinavosti? Nebo Ralfa zabil nějaký naštvaný zaměstnanec, který měl už dost všech jeho křiváren a podlostí? Ale jak vysvětlíte tu podobu mezi staříkem a figurou z panoptika? Nastražil to někdo, aby skutečný zločin vypadal nadpřirozeně? Je tento příběh o smrtící hře z kroužky inspirován skutečností? A nebo se vás snažíme podfouknout? Za okamžik už uvidíme, které příběhy byly pravdivé a které byly jen a jen fikcí. Teď už se podíváme na dnešní příběhy, abychom zjistili, které byly inspirovány skutečností a které byly vymyšlené. První příběh byl o dívce, která spolkla oplodněné vajíčko chobotnice a to v ní rostlo. Pravda nebo klam? A co ten pohyb, co jsem cítila? Nejspíš jen nějaká svalová křeč nebo větry. Ale to nebyla křeč. Ani větry. Mariso, testy vyšly negativně, nejsi těhotná. Už jste něco takového slyšeli? Je to pravda? Ale samozřejmě, že ne. Přestože se podobný příběh vyprávěl, je to fikce. Ale teď už se podíváme na prokletý dům. Jak jste hádali? Od sousedů jsem se nakonec dozvěděl o tom prokletí Hampton Manor. Ale no tak. Proč? Proč jste mi to neřekla, než jste mi ten dům prodala? To přece není moje povinnost. I když jsme změnili jméno domu, byl tento příběh inspirován skutečnou událostí. A co příběh z muzea voskových figurín? Jak jste hádali? Co ti probíhalo hlavou v ty poslední okamžiky? Pierre, jsi v pořádku? Máte pocit, že příběh o voskové figuríně nadané vlastním životem musí být vymyšlený? Ale omyl. Stal se v muzeu voskových figurín v Kanadě. A stalo se to v roce 1969. Ale teď už se podíváme na příběh krvežíznivého pacienta. Co to udělali? Říkal jsem, abyste sem nelezla. Pane Bože! Co jste mu udělal? Na světě existuje víc než jeden kult, který je spojován s upírskými aktivitami. Mohl se snad v našem příběhu vyskytnout někdo takový? Ano. Možné to je, protože tento příběh se stal před 20 lety jedné diplomované sestře na východním pobřeží. Je to tak. A co ten podvodnický poučový vyvolávač, který skončil ve vlastním panoptiku? Zavíráme, musíme opravovat. Co to sakra hrajete za hru, to? Přece kroužky. V obecném povědomí jsou svědčtí lidé, kteří jezdí s poutěmi pochybná individua. Což by mohlo vést k domněnce, že se tenhle příběh stal. Ale omyl. Je to výmysl. Znovu jsme se vám snažili ukázat, jak tenká hranice vede mezi možným a nemožným. Dokázali jste odlišit reálné od fiktivního? Nebo se vám zdály naše příběhy jenom neuvěřitelné? Příště nashledanou. V českém znění
Jiří Plachý, Jan Wagner, Helena Němcová, Miroslav Sajc, Eva Vichnarová, Martin Sobotka, Jana Altmanová, Karel Richter, Valerie Zavacká, Otakar Brousek mladší a další. Překlad Zbyněk Ryba. Zvuk Jaroslav Kosán. Produkce Jana Prášilová a Ivana Brejdová. Dialogy a režie Jitka Kučerová. České znění připravila produkce AS. Vyrobila Prima Plus AS, televize Prima 1999.